Člověk nemusí být zrovna milovníkem secese, aby si právě tuto krásnou historickou stavbu zamiloval. První dochované písemné a vizuální zmínky jsou z roku 1904. Vila nabízí potřebnou pozitivní atmosféru. Prostor, domov, pohodlí, bezpečí i soukromí. Zároveň jistě oceníte skvělou dostupnost z Prahy a do Prahy po železnici i dálnici D1, ale i rozsáhlý pozemek o velikosti 6235 metrů čtverečních. Interiér se samozřejmě přizpůsobit nejmodernějším standardům i technologiím dnešní doby, ale svoje kouzlo můžete nalézt i v současné úpravě, která byla provedena na velmi vysoké úrovni při použití těch nejprémiovějších materiálů. Vila od začátku 90. let totiž prošla citlivými úpravami za několik desítek milionů korun. Podlahová plocha vily činí kompletně 610 metrů čtverečních. A to včetně vnitřního bazénu a sauny v prvním podlaží, tak velmi prostorné bytové jednotky, která je vybudovaná v podkroví. Druhé a třetí podlaží pak nabízí další ložnice, pokoje, koupelny, hlavní kuchyň, pracovnu, prádelnu i další různě využitelné místnosti. Už Voltaire se ptal, jestli je někdo tak moudrý, aby se poučil zkušenostmi druhých. A proto zavolejte a přijďte se přesvědčit sami, zda by se vám tady líbilo. Na viděnou.